A teď písnička Medvídka Pů a jeho přátel. Jak se stát tigrem? Jak se stát tigrem? Jak se stát tigrem je na tobě? Ha, co pruhy mít jako tygr? Mluvit tak jako tygr? A jak tygr chovat se? Chce to na prádlo pruhy malovat a vousky nalepit. A pak vlastně už bys měl tím tygrem být. Ha, a to nepochybně. Měli bychom říkat PPMS a řvát uhu, uhu. Ten tygří hlas si půjčit, to by snad šlo. No jo. Už víme, jak se státi tygrem, jak se státi tygrem, jak se státi tygrem, jak tygrem být. To značí, jak tygr vypadá, jak tygr mluvit snad, jak celý tygr žít. Chce to rozbíjet a schazovat sto věcí najednou. Po nás tygrech musí zůstat poušť, a to už znám. A když mě před ním s hrncem lesat přestanu, náš tygr mě nepozná. A řekne si, že jistě tygrem jsem a že to teda nejsem já. Už víme, jak se stát tygrem, jak se stát tygrem, jak se stát tygrem je na tobě. Ty musíš být jako tygr veselý, jako tygr si ošťastný. Jak se stát tygrem, jak se stát tygrem, jak se stát tygrem je na tobě. Ty musíš být jako tygr veselý, jako tygr si ošťastný. Sleduj film Tygrův příběh na Disney Channel.